nám dej aspoň něco, o čem můžeme přemýšlet. A nebudeš se natáčet. Ne. Představitel romantismu nejznámější v Čechách. A co víš o Máji třeba? O Máji, tak na Petřiny se chodí tady se dát hubičku pod střešní rozkvetlou. A proč se to dělá? No, že, jak se říká, když tě nepolíbí, tak máš špatný život celý rok. No, dokud tě nepolíbí. Špatný život celý rok. Nevím, jak bych to řekla slušně. Takový ty klasický známý věci, večeře při svíčkách, zasvitu luny. Nebo. Ale dneska to nějak nesvítí. Samý hvězdičky na nebi, krásně, v noci, sedět tam s nikým. Ale ono stačí, když je prostě dobrá situace. Když jste s někým, koho máte rádi, tak to stačí. A je romantika. No, občas je to i bez lásky, ale měl by to být s tou láskou. Obojí snad. A co je láska? Láska. To je prostě, to je taková vášeň, jo. Já říkám, takové to moje motto životní, celoživotní je prostě, jo, ano, mojí celoživotní vášní je láska. Jo, já jsem člověk, který dává hodně do lásky a láska je pro něho důležitá než materiální svět. A je to prostě pocit, maximální pocit štěstí, že člověk se usmívá, jde mu všechno snáš, překonává prostě překážky líp než kdy jindy. A prostě šťastný. Je to takový zvláštní prodění tady té energie, která vlastně tady v tom podbříšku je, takový to svědění a takový to vzrušo. A je to prostě, já si myslím, že to je maximum v životě, co člověk může pocítit. Ne štěstí z peněz, z materiálního světa, dávno ne. Není to tak, aspoň u mě to tak není. Můžete mít všechno, ale jak nemáte lásku, tak si to nedokážete užívat. To je úplně jiný pocit štěstí. To je prostě láska. Láska, je to moc hezké. Je to příjemný pocit, co vás, když umíte s tím pocitem hospodařit a umíte ji přijímat a můžete umět přijímat, protože jste vyrůstal v prostředí, kde viděli jste neustále, že se něco dává tomu člověku a něco ten člověk za to vám taky dává. Takže to je jenom umět dát a brát, nic víc. A na to můžete postavit pevné zázemí, odkud každý den můžete odcházet a kam máte a hlavně za kým můžete se vracet. Je to velký, velký pocit jistoty a hnací síla. Díky tomu můžete přežít i hromadní katastrofy. Já nepočítám takový ty pubertiácký nějaký lásky, ono, já jsem s nikým nikdy nějak jako nechodila a vím, že první láska, teda, se kterou jsem teda přišla o panenství, to bylo znásilnění, prostě to bylo nechtěný, to byl dvouměsíční vztah, starší kluk, který prostě na mě ušil boudu a nebylo to příjemný, bylo to nefér a nebylo to normální, si myslím, takže to nějak skončilo, to nějak opomenu, to nebylo vlastně pro mě vůbec nic, to bylo jenom to, že jsem o to přišla. Pokud morálku staví nebo stanoví nebo nám dává jako každodenní chléb televizní obrazovka, tak takovou morálku budeme žít. Rozumíte tomu? Nikdy zbytečně neubližuj. Tu lásku dej na první místo a ta láska obsahuje všechno. Láska není jenom o tom, jak si někteří lidi představují, že láska do té doby je láska, pokud je sex. A láska je o tom, že každý den tak mám žít, aby jsem večer mohl klidným svědomím se kouknout do zrcadla. Abych mohl klidně usnout. Abych neměl noční můry. Že jsem něco špatně udělal. Samozřejmě. Láska je morálka. Yes. Yeah, but I have problem. I now have an interview for Czech TV. If you want, you go to garden and you talk with somebody in my home. Okay? Okay, bye. Čekej, tady se podíváme. Já moc na porno totiž nekoukám, abych byl upřímnej. Tady nejsem. Tady jsem.
Ježíš, jak se mám představit? Tak jmenuji se Robert Rosenberg, je mi 30 let, jsem hrozný grázl, baví mě život, troufnu si říct, rok má 365 dní, dělám to 12 let, tak kolem 2000. Ale ono to je udělané tak, že spousta těch filmů, jakoby, nebo neděláme třeba celovečerní filmy, ale dělají se takzvaný gonza, kde jsou krátké scénky, takže může se stát, že v tom gonzu mám jednu scénku, ale může se stát, že jich tam mám třeba 6 na jednou. Jo. Takže ono fakt je to rozdílný. Dá se říct, když to vezmeme průměrně, pracuju 5 dní v týdnu, 2-3 scény denně, takže si to dá, člověk může spočítat, kolik toho je toho kvanta. Ale my hlavně se soustředíme na práci na internet. Jo, takže já jsem dostala nabídku na, já jsem dělala modeling, pak jsem dostala, já jsem všude vložil fotky a dostala jsem nabídku právě od jedné agentury na focení aktu, že se mě vybral nějaký fotograf na akty a erotiku, tak jsem nad tím přemýšlela, jakože ne, a pak 2 dny mi se trvalo, než jsem si to tak jako přežvíkala všechno v té hlavičce, říkám si, a co? Říkali, že je to do zahraničí, s přítelem jsem se rozešla, peníze potřebuju, v práci jsem skončila, tak co, tak prostě, tak to zkusím, jo, že nemám co ztratit, když to není nějak pro Čechy nebo to. Takže jsme to nafotili, šup, všechno jsme, pak jsem dělala i to porno, tam jsem se setkala s Robertem Rosenbergem, naší českou mužskou pornohvězdou, no a ten nás vlastně přetáhl veškerý ty lidi, co chtěli, tak do Prahy na natáčení pornofilmů. Já si nepamatuju, který to byl rok, ale už je to dávno. Tak jsem byl u jednoho fotografa v Brně a Pavla tam přišla vlastně jako úplně nová modelka, jako začínající modelka. Tenkrát, jestli já nevím, 2x nebo 3x něco dělala. A jeho asistentka byla Sylvie Saint a ještě tam byla třetí holčina a se svým přítelem. A prostě my jsme tam dělali a bylo to fakt za celkem malý peníze a všechny vlastně ty tři holky vypadaly dobře. Já jsem říkal, proč neskusíte dělat trošku jiný biznis ve velkým. Pojďte, já vás vezmu do Prahy, vezmu vás do firmy Bohem Production, která v té době vlastně byla největší v Čechách. Tak jsme přijeli, no, začalo se to točit, no a tak vlastně my jsme se s Pavlou seznámili. Byla skromně říče, že my jsme spolu spali na jednom pokoji, takže my jsme si to tam užili jako v soukromí a bylo to fakt docela dobrý a musím říct, byla to skvělá holka, jako jak práce, tak všechno prostě s ní bylo strašně super, jako jednoduchá práce na tohle. Všechno je v nás. Jaký jsme, takový je svět. Svět je jenom zrcadlem lidstva. Chcete vidět, jaký je doopravdy člověk? Stačí se jenom rozhlédnout. A teď je cirka 40 válek, tuhle tu chvíli na tyhle ty planety. Tak jaký je člověk? Když potřebuje války. Násilí. ...20 000 dětí je v dětských domovech, tak jaký je člověk? Když potřebujeme domovy důchodců, tak jaký je člověk? Když neumí dát ústu svým rodičům, tak jaký je člověk? Ústa začíná a končí vždy tam, kde končí lidská důstojnost. Vlastně lidstvo mělo člověka, který se obětoval, aby ukázal vlastně tu správnou cestu a každý vlastně, kdo má tu svoji víru a ta víra vychází z podstaty a podstata je ta láska, a to všechno, co jsme si říkali, tak to je ta pomoc. Víra je vlastně psychoterapie lidstva. To je maják na rozbouřený moři, na břehu, v noci. Víra je maják, za který můžete jít. A je to jisté, že se dopracujete k břehu, k pevnině. Nejste na vodě. Víra je psychoterapie lidstva.
No, především to byla láska. Já jsem se zamilovala, našla jsem si přítele tehdy a mě už to moc nebavilo, spíš jsem citově strádala a chtěla jsem se tak trošku usadit a prostě jsem toho sexu měla dost, takže jsem s tím praštila a říkám, nemá to smysl, budu si dělat svoji erotickou show, kterou jsem dobře placená a je to vlastně, jako, mám honorář jako za jeden den natáčení skoro a třeba strávím tam 2 hodinky a je to pro mě méně práce, je to pro mě příjemnější, protože mám ráda i publikum, takže ten kontakt s lidmi mě těší víc. Když teda, no vlastně to, prostě to porno nějak, pak to nějak vymizelo, ta chuť prostě zmizela, já jsem si užila svoje, vyzkoušela jsem si svoje a chtěla jsem se dál sebralizovat, takže jdu dál. Ona vlastně si otevřela ten svůj kosmetický salon a přestala úplně točit a kolikrát už mě i přijde, jakoby trošku lidi z branže odsuzovala, nebo prostě, jak kdyby jsme pro ní začali být povl, nebo něco takovýhle. Nevím, jako já na Pavlu nemůžu říct špatný slovo, protože my spolu vycházíme i do dneška jako dobře, ale kolikrát prostě mně to přijde, že už to není takový, jako když to sama dělala. Je to problém, hezky jste to řekl, nedostatek lásky a nedostatek dobrý sociální politiky. Jo, je to nedomyšlená, nedůsledná sociální politika, protože když mi jde o budoucnost národa, tak poprvé musím podporovat základní kámen společnosti a to je rodina a jeho děti. Že děti jsou budoucnost. My vlastně stále žijeme věčnosti. Věčnost je s tím, že my odezdáváme ten život tím dalším našim potomkům. Věčnost není s tím, že já budu žít například 1 000 000 let. Ale věčnost je s tím, že umím myslet a odevzdat své životní zkušenosti svým potomkům. Umím myslet na nich. To znamená, že bude dostatek lásky. Ale pokud jenom krev teče z obrazovky, tak krev se stává každodenním chlebem. Společnost si musí uvědomit, co chce, kterou cestou chce jít dál. Chce násilí? Chce teror? Tak bude mít teror. Když chce normální lidský život budovat něco pro svůj prospěch, tak musí zvolit tu cestu. Ale když jedná se o miliardy, co jsou z těch filmů, tak co je to důležitější, ty miliardy nebo budoucnost tyhletý zemi? To není umění pak, že chceme dobít vesmír. Jak chceme mít dobít vesmír, když neumíme udělat požárek tady na zemi? Já tedy můžu kázat o pořádku, když mám u sebe pořádek. A ne, že sedím na smetišti, na hnojišti, kde sám ten jedinec, který začne kázat, je velký hnůj.